Rytíř Vítek si osedlal pardubického koníka. Pane Holani, vy jste říkal před utkáním, že víte dobře, jakým stylem chcete na Pardubice hrát, abyste tady uspěli. Jak byste ten styl popsal? Z mého pohledu velmi chytrý. Počkali jste si na svůj moment? No, já si myslím, že jsme to nastavili už od toho začátku utkání. Že jsme hrali velice dobře, nezatáhli jsme se, hrali jsme aktivně. Kluci dobře pracovali s taktikou, kdy můžou, kdy nespí. Šli jsme do vedení, což byl základ. Vedli jsme 2-0 v tom zápase a to nás zasihnalo k tomu, že budeme úspěšní, protože šance, které Pardubice měli, tak byl fantastický Klimeš bráně, který nám dal tu šanci tady dneska vyhrát a počkali jsme si potom na šance, které jsme proměnili a byli jsme úspěšní. Mimochodem Lukáš Klimeš dostal přednost, protože jste chtěli nechat odpočinout Aleše Stezku, nebo to byla spíš taktika směrem k play-off? No, máme 2 kvalitní golmany a potřebujeme, aby byli oba 2 v zápřahu a dneska Lukáš ukázal znovu, že si zasloužil dneska chytat. Vy jste po minulém zápase hodně žehral na disciplínu. Dnes to bylo o něco lepší, ale přece jenom je to něco, na čem byste chtěli a měli ještě pracovat před play-off? Ani nechtěli, ani měli, musíme, ale určitě je to lepší pocit, když na té trestné sedí jenom z každého spočtu 4 hráči, jedna byla vzájemná, takže jenom 3, ale i přesto si myslím ještě, že třeba zbytečné vyhození kotouče je taková technická chyba, ale jeli jsme s tím, že musíme tu disciplínu zlepšit, víme to a myslím si, že aspoň trošku jsme to dneska změnili. Dneska hodně pozitiv, mezi jiným i to, že se gólově prosadili všechny 4 liney. To vás jako trenéra musí hodně těšit? Těší mě to. Myslím si, že vytížení byli všichni skoro stejně, pokud pominu ty přesilové hry, kde tam samozřejmě a oslabení, kde jsou special týmy, ale chtěli jsme to vydržet na všechny 4 pětky, respektive útoky, protože jsme věděli o síle Pardubic a tady tím rozmělněním na všechny hráče si myslím, že se to podařilo. Díky a bezpečnou cestu domů. Děkujeme.